Jarda Cerman! Dobrý večer. Určitě všichni vás v dnešní době plný otázek znáte takový ten moment, kdy se vás někdo zeptá na svoje zdraví. Já třeba mám kamaráda, který za mnou přišel a řekl mi, hele, já mám takový problém. Já jsem mu byl ochotný naslouchat, protože mi lidi říkají své problémy. Působím důvěryhodně, hodně toho vím. A řekl mi, podívej se, já už 3 týdny chodím na záchod a vždycky se za sebou vohlídnu, což je dobře, je slušný, to jako lidi dělají. Tak tam je strašně krve. Mám jít doktorovi? Jsem říkal, ne. K truhláři třeba. K policajtům, protože to je taky divný. Lidi dneska prostě strašně koketují se svým zdravím. Jakmile se jim cokoliv děje, tak první, kam to napíšou, nebo první, koho se zeptají, je internet. Ale každý dneska je na zdraví jako strašně odborný na internetu. Vždycky největší jsou teda takové diskuze jako na rodina.cz, což už sám o sobě názvem je děsivej web. Miminka.cz, Mý bazar. Náš brouček má už 3 týdny průjem. Krvácí, co s ním máme dělat? Dejte mu tam chlor? Jasně. Proč ne? Jasně, že mu to pomůže, nebo mu třeba vypíchnout oči, že jo? Nicméně, protože nikdo, nebo velice málo lidí má jako lékařské vzdělání, tak najdou své recepty, jak všechno vyléčit. Máte rakovinu? Sežerte půl tuny cibule. Samozřejmě to nikdo nevyvrátí, protože nikdo nestihne sežrat půl tuny cibule, než umře na tu rakovinu neléčenou. Prostě stane, že lidi umírají, je to tak dobře. Ale kolem tohohle moderního léčitelství se prostě vybudoval úplně fanatický kult lidí, kteří mají pocit, že mají recept na všechno. Špatně vidíte? Cibule! Serete krev? Chlor! Samozřejmě, to dává naprostý smysl. To lékaři vám lžou, oni vás nechtějí léčit. Právě proto vždycky tak podezřele od nich odcházíte zdraví, že jo? Právě je to nějak podezřelý, že ta jejich léčba zabírá. V tom je něco divného. Takže máte vždycky takových 5 základních skupin, kterým, i kdybyste napsali, třeba, já to furt mám na Facebooku, protože třeba si myslím, že ano, na rakovinu žrát celer 1,5 roku je kravina. A kdybyste napsali, že žrát hovna se střepama je blbost, že vám to nepomůže, tak se vždycky objeví několik skupin lidí, který vám zaručeně vás budou bombardovat 24/7 zprávama o tom, jak se strašně mýlíte. Ten první typ je studentka, která žere hovno se střepama každý den k jogurtu, občas ho žere kolektivně s kamarádkama, zlepšila se jí pleť, líp se soustředí na zkoušky a přítel si všiml, že je v posteli aktivnější. Druhý typ je chlap, vždycky plešatej je. Buď to zažil nějakou strašnou autonehodu, nebo ho nenávidí Bůh, já nevím. A jmenuje se Milan, takže rodiče ho určitě nenáviděli. A ten prostě žere každý den maličký kousek hovna s maličkým střepem, protože takhle to žrala jeho babička už za Hitlera a dožila se 700 let. A on se pak cítí dobře, je ženský na něj víc letěj a je absolutně nesnesitelný. Třetí skupina je lobotomizovaná matka, která hovno se střepama, balí sem dětem je ke svačině, svým manželovi do práce, chce se s ní rozvíst, ona neví proč. Zvláštní. A každou neděli, když se koukají na prostřeno, tak si hovno se střepama dávají k tomu. Děti si nestěžujou, jenom pozoruhodně mlčí. Další skupina, a to je ta nejlepší, a to máte úplně se vším, to je patologický hovnožrout. To je člověk, který nežere jenom obyčejný hovna se střepama, to je pro něj málo. On má hovna od nějakého bolívijského farmáře, dovezený, který si vlastnoručně uhnětl a dal do nich střepy z babičiny skleničky, která má magické schopnosti a vy, na rozdíl od ní, nežerete hovna, protože prostě máte málo delikátní chuť. Je určitý recept pro všechny léčitele, který jsem já navrhnul, jak se z té patologické touhy lidem radit vyléčit. Dobrý je si koupit takovou ocelovou trubku, dneska už se vyrábí i z plastu. Dřív jim lidi říkali zbraně, dneska se tomu říká řešič problémů. Tam vložit jeden náboj, pomalu vložit do úst a lehce stisknout spoušť. Vaše problémy i lidce budou v tu chvíli vyřešený. Díky moc!